Na téma Karel Mládek mohl mluvit o tom všem, co jsem pročetl v souvislosti s výstavou dlouho, takže snažili jsme se, aby výstava byla zajímavá, atraktivní, abychom propojili ten svět románu Karla Máje, svět potom dalšího filmového zpracování a zároveň svět reality dohromady v jeden celek, aby takovou nenásilnou konfrontací prolínaly se osoby hrdinové Karla Máje s tou faktickou realitou sbírkových předmětů z Nátesku a muzea a několika dalších institucí, které jsme shromáždili. Jinak si myslím, že vydat se po stopě Karla Máje pro většinu z nás znamená vydat se po stopě vlastního života. Tak já děkuji.